který vás tady vítáme. A který vám tady představit? Já bych vám chtěla nejdřív představit tady Bubu a pak taky Zuzu. A chtěla vám představit taky Zuzu. My jakožto experti přes káry jsme se rozhodli, že vám dneska ukážeme nové co auto. To je dobrá kára. Tak. Je to velká kára. Poměrně ano. Co je určitě důležité, tomuto autu dostanete i mobil zdarma. Což je velmi zajímavé. Ano. No. Nevím, jak se drží. Přesně. Každopádně... Myslím, že se drží takhle. Jo, ano. Pro odemčení posuňte nahoru. A jedeš. Můžeš si zapnout ventilaci a tu zapneš přímo zde. Nastavení klimatizace, jo, to už si jedeš, to jakoby každý pochopí. A jdeš-li i hned aktivovat, ano. Start, ano. Jedeme. A jede to. Hele, přijdeš dovnitř, totálně vyklazeno, hele. Totálně vyklazeno. Pokud máte rádi kolotoče, tak si můžete zatočit, hele. A vyhráli jsme. X5, takže vás tam může jet 5. A M jako dobré pro mámy. Mama's friendly. Jakoby ta velikost je brutální. Je to skvělý. Je to fakt velký, je to fakt hezký. A bezpečné. Je to prostě bezpečný, přesně. Máte-li dítě, není nic lepšího než tady ten bavoráček. Ještě bych chtěla samozřejmě říct, že ta mohutná maska ve mně vyvolává opravdu jako velký věci, jo. Zhruba takovýhle. Právě ty světla jsou zajímavý, že oni jsou laserový, jo. Vidíte to? To jakoby má naznačovat to X-ko, jo, protože je to X-ko, že je to X5. Takže to naznačuje to X-ko a to právě jsou ty laserové světla. Svítí to až půl kilometru. Víte, co to je půl kilometru? To je 500 metrů. A chtěla bych vám ukázat, není potřeba už odemykat. Jen to takhle, jako by se dotknete a už je. Jen se dotknete. Cvakne to. Nejde to. Prči. Tady. Teď je odemčeno. A viděli jste, krásně se nám otevřela zrcátka. Pojďte se podívat do interiéru. Hele, nádhera, nekomentuju, barva skvělá, prošívání neuvěřitelné. Takhle zhruba šila ty Bubu mamka, že jo, ty ano, šaty ano. Tady tím stehem. Co bych vypíchla, jsou ty nádherný repráky, které teda, jak sami uslyšíte za chvilku, výborně hrajou. Když jste taky party girls, jako jsme my s Bubu, tak tady to určitě rozhodne o koupit tady toho auta. No, nastavení sedačky máte samozřejmě tady, že ano. To je prostě krása, jo, vidíte to všecko. Takže pojďme dovnitř. Já zavřu teda, ty nezavírej, aby jsme mohli natáčet. Ano. No. Má to tady hrozně moc věcí. SOS-ka třeba. To je SOS-ka, jo, když je vám mdlo, tak zmáčkněte SOS a jedeš, jo. To zrcátko by mělo být prostě širší. Řekněme si, je tady obrovský prostor, nevím, proč je tady takové přesně malé. Přesně tak. Tak jako, by na dvakrát víc. Když se potřebuji namalovat za volantem, tak tady to jako je tak na oči, jo. Ale pusa zůstane prostě nejky a to jako nechceš. A i mě baví, že třeba mě se na ten materiál. Já bych to hladila celý den. Mm. Celou noc. A teď tak, se dívej. A teď. A už jsme tam. No a je to tady, přátelé. Tak tohle, nezvládám psychicky. Ještě to. Ať můžem vyrazit. Ona by mi tam přiskřívala hlavu. Ne, počkej, jak jsi udělala? Takzvaná gilotina. Že? Ano. A když půjdete nahoru... Počkej. Ona to furt nechápe. Už dívejte to se, já vám to vysvětlím. Jo, já jsem tady ta chytřejší. Ne, ona řídí, já neřídím, jezdím na koni. Ona jezdí na koni! A víš, kolik tohle má koní? To nevím. Ty to víš? No, tady ten diamant. To tady ten diamant. Tak tenhle tady... Ježiš. Ne, je to design, je to prostě jako design. Sorry, tady to je všecko diamantový, tady to je taky diamantový. Tady je tolik diamantů, že je to předdiamantováno už. O, tady máme teda velmi zajímavé věci. Máte tady různé teda, já bych tomu řekla i aplikace, můžete sportovat, být komfortu, být ekologičtí a adaptivní. Takže když jakoby uznávám tu stravu, tak to by se měla značknout tohle. Vyjedeme něco, nějaká okurka nebo něco takového. Tohle zavřu, úložní prostor ideální. No a když si to dáte jakoby sem, tak zajímavé je, že vám to buď chladí, anebo ohřívá, přátelé. To chlazení, to už dneska je celkem běžný, ale to ohřívání, prostě kávu máš pořád teplou. Chápeš to? Pořád teplo. Není to skvělé? Je to skvělé.
Tuchomiřice. Výborně. Se mi trošku zatajil dech z toho zvoučku. Teď se podívejte, co ten volant dělá sám. Ten volant se mi nastavil sám, miláček. Tak a co je zajímavé, je právě vůbec přepínání hudby a ovládání hlasitosti tady v tomhletom autě. Počkáme si na hudbu. No ale blbý na tom je. Výborně. Tak, teď se podívíte. Můžeme? Ano. Prosím tě, můžeš mi to zasílit, já to vůbec neslyším. Jo, ty to vůbec neslyšíš. Neslyším to. Tak já ti to dám na hlas. Je to možné. Všechno ovládáte svými prsty. Prostě dáš mi zpátky, takhle palcem, hele, další. Tak. A nebo se chcete vrátit na tu písničku předtím, tak dáte jenom. A? Yes. A je to. Ono člověk se musí zvyknout poměrně na tu vzdálenost, ale to je potom. A furt jedeš. Tady máte samozřejmě vyhřívání sedaček, klimatizace, to všecko, hele, to už se o tom nemusíme bavit, to je všecko jakoby... to je všechno taková klasika, že ano. Ale ten design samozřejmě musíme uznat, že je velmi, velmi dobrý, velmi hezký. Líbí se mi například kliky od dveří, jo? Jak jsou takhle to ty špičky, jo? To je moc hezký. Jde to vidět? Zkusíme to otevřít, jestli to funguje. Dobře, zkus to. Funguje to. Funguje to, je to v pořádku samozřejmě všechno. Jinak bych vám chtěla říct, že tady všude je podsvícení, jo? To kdybychom zajeli do tmy, tak to všechno uvidíte. Ano. Svítí nám repráky, co víc si přát, jo, v dnešním světě. Je to všechno taky na hlasové ovládání, to znamená z hlediska bezpečnosti, pokud máte dítě jako já, tak není nic ideálnějšího. Protože když můžete ovládat auto hlasem, můžete koukat celou cestu do mobilu. A kontrolovat Instagram. Tyhle dvě sedačky, to je ovládání na masáž, takže já to spouštím. Co se bude dít? To je to červené, teda ozelené světlo. Já teda nic necítím ještě. Já taky ne. Moment, ale tady je samozřejmě intenzita. A ne, to není intenzita, to je sedačka. Už to cítím trošku. A už to jede zadek. Ono to masíruje zadek. A dělá to ty vlny na zadek. Kámo, mě to masíruje zadek. Ještě ne. Zkusíme to. Jo, moment, tady jsou takhle intenzita se dávat takhle. Ale tak to teda musím říct, i že pokud ti to při jízdě masíruje zadek, tak to nevím, jestli se úplně soustředíš na jízdu. Jako na jízdu, jo. Ale ne na tu jízdu po silnici. No. Že tohle je velká jízda. Jsi přátelé, tady bych vám chtěla ukázat masáž, kterou si můžete zde zapnout, jo? Hnedka to přejde takhle na obrazovku a tímto vlastně diamantíkem, ještě jednou. No, tímto diamantíkem si můžete dívejte, rozhýbání pánve, to já velmi ráda. Bubu zase ráda rozhýbání hodní části těla. Někdo rád celé tělo, někdo pouze záda, někdo ramena, bedra. Trénink, můžete i trénovat. Chápete to? Já to nechápu. Takže dejme si tady... A tady přesně vidíte, jenom abyste viděli vlastně, co vlastně vizualizaci, je. Tak. Teď máme celé masáže. Tělo, jo? Já cítím vyloženě zadek, že mi to masíruje záda. A teď si dáme třeba, zajímá mě ten trénink. Tak přátelé, zrovna zajímavé to, že i spolujezdec nemusí otravovat řidiče vepředu. Kdo si nabije sám mobil, je tady USB. Vedle USB zařízení máme i držáky na tablety. Na dva tablety. Na tablet. Takže výborně. No jasně, člověk tady může koukat, když má dítě vzadu, zapojí si tady tablet a má televizi vzadu. Já myslím, že to je úplně geniální. Naprosto geniální. Samozřejmě něco na papíry tady, jo. Ne, a je to každopádně velmi pohodlné. Jo, a další klíčové auta, to musíme schovat. Tak. Když se posadíme, můžeme si všechno jediné věci. Můžou vzadu sedět tři lidi. A to tady. No ale já bych chtěla říct, že sice tři, ale klidně, když jakoby budete, nepojedete, tak se tam vejde i pět dozadu. Podle rodických věcí. Že jo? No, když půjde pět takový holek naší, takže... Padede? Ne, je to poměrně rychle. Tak, než se podívejte, první věm ze kuchyně je samozřejmě obrovský, tady jako není co stát. Teď jsou tady speciální teda věci. Je o co stát, tady je velmi o co stát. Ale já spíš nevím... Já říct, že se nedá už k tomu víc nic říct, než jak je to geniální. Já bych chtěla říct, že mě velmi zaujaly tady ty dvě čárky. Tak, ukážeme to, já to dám takhle čtyři. Dvě a dvě čárky. Toto?
a tuto. Ano, víte, co to umí? Když to na to položíte, tak při jízdě se to nehejbe, jde to strašně stěžka. Takže pokud na to položíte nějaké věci, tak vám to nelítá. Já to nenávidím, jak to lítá vždycky v tom kufru, to je hrozný. Ale pokud to položíte na dvě čáky, tak to nelítá nikam. To je velmi dobré. Pak bych vám chtěla taky říct, že tady, nevím, co to udělá. Jasně, sklápění sedaček. Ježíš, to je strašně dobrý, ale tady já, máš... Jo, tady, ale... Strašně dobrý, víš proč? U klasického auta se to všechno dělá tady. Ručně, taky... člověk no, se spotí, jasně, musíte ohejbat, jo. Absolutně. Ale tady prostě přijde do kufru, tak, tak a je to všechno no, spotený. Sáhneš-li sem, stane se toto. Hele, rozumíš, jsi na tom na parkovišti, chceš si dát cigaretku, kávičku, latečko, jo? Tak se tady opřeš hezky, dáš si latečko, zapáš cigaretku, kávička, pojď sem, na co se stýčil. Ahoj, čau, No a prostě a jste tady? Stojíš, hele. A věř mi, na tohohle někoho 100% dostaneš. Jdeme dál. A potom, když ještě jakoby potřeješ si něco to, tak vypadá to estetičtěji ze zadu i... Když se jako můžeš opřít přesně. Jde to, jde to. Jo, a chceš-li tanečník a potřebuješ si natrénovat nějaký gurišek, tak tady se chytneš a jedeš. Rozumíte? Jo, takže ideál. Může, a druhý ti na to může bubnovat a ty jedeš. Yes. Takže tak. Prostě jedy z koška hadr, jo. Hala. Naprosto zlehinka. Vezme dva prsty, hele, a jede. No. Ani se nezadechala. Prostě nádhera. Hele, pro ženu ideální s tím dítětem, já si nemůžu pomoct.